Tak, dobrý večer všem. Na úvod vám pouštím prezentační video, které je nutností při jakékoliv schůzce, přednášce nebo webináři dát těm klientům, novým akcionářům naší společnosti určitě dát vědět, že tyto veškeré propagační materiály, které my uvádíme, tak jsou ty správné ze správných webových stránek, na správných sociálních sítích a tak dále. Takže užijte si to prezentační video. Co tomu říkáte? Jen úplně tak na úvod, úplně takovéhle krátké video ukázat, co je v podstatě ta naše kolejová strunová doprava. Co je zač? Jenom si představit tu novodobou, nebo ano, je to technologie nové generace. Je tady něco, co předčí ty dosavadní a současné infrastrukturní, průmyslové odvětví, automobilové nebo kolejové. Ale jsme tou alternativou právě pro tu dnešní dopravu. Takže to je takhle a teď bych tedy tady jsme tady měli video. Jo, a já jsem tady vlastně ještě tady potřeboval tedy načíst tu základní prezentaci. No, tak alespoň ono, než se to načte teď v tuto chvíli, tak chvilku počkáme, nebo já to udělám i takhle bych mohl vlastně udělat. Ano, tak o té konferenci, která proběhla tady v těchto dnech, tady, jak to vidíte na obrázku, na té konferenci byla naše úžasná Katka Machová, která z konference nám udělala ty zápisky a já jsem je s dovolením přenesl jsem na tuto prezentaci. Tak na konferenci byla zmínka nebo bylo i takovéto školení na marketing online, který nám představoval Milan Vaško. Je to velký profesionál na sociální sítě, můžete ho vidět i na YouTube kanálech. Dal nám takový ten návod, jak oslovovat nové kontakty a v té dosavadní současné platformě na těch sociálních sítích tak jsou takové čtyři nejzákladnější sítě, které jsou nejvíce využívané, tak to je Facebook, Instagram, YouTube na videa a WhatsApp aplikace. A to všechno samozřejmě v těch našich telefonech máte. Jako další byla ta Nigérie, jak jsem se vám zmínil. Christian van den Weber je doktor, je to vystudovaný doktor medicíny a je ambasadorem v Nigérii. Jenom pár takových údajů. Nigérie má 190 milionů obyvatel, ale polovina je opravdu pochází z takových těch chudších sociálních struktur. Tady to je velmi zajímavé. Jeden muž má až 107 žen a z toho si pořídí třeba těch 185 dětí
jak je i, dá se říct, dá se i zkontrolovat tato informace, že ta Nigérie je opravdu přelidněná. Doprava je v absolutně katastrofálním stavu. Je velmi těžké se dostat včas, samozřejmě na jeho prezentační události, které má, nebo konference, a nebo dostat se i za klientem. A ta naše doprava může tu Nigérii v této autodopravě nebo v této naší nové platformě může alternativně vyřešit spoustu a spoustu prekérních situací. Já říkám, že ve chvíli, kdy současná doprava vlastně už nemá to opodstatnění, ztrácí to na tom významu, tak ta naše doprava může být právě tou současnou alternativou a pomoci mnoha zemím, mnoha světadílům v tom rozvoji. Tady to vidíte na těch obrázcích, to jsou přímé obrázky z dopravní sítě v Nigérii, kterou pořídil právě Christian van den Weaver. Tam, kde současná doprava selhává, naše doprava jim může pomoci. Jednou i z dalších věcí je, tady vidíte vlevo, jaká pitná voda tam teče. Vlevo to jsou, řeknu, kohoutkové vody a z vašeho pohledu po pravé straně, tak to je voda z těchto filtračních nádrží. Pokud si chcete žít, řeknu, v nějakém takovém standardu v té Nigérii, tak je nutné si pořídit tento elektrický generátor. A tady vidíte tu spleť elektrických kabelů, která je v této zemi nebo v této oblasti takto napojovaná. Christian právě říkal, tak teď mi tam právě napojují ten kabel na ten telefon. Jednou z dalších věcí na konferenci bylo, že ve Slovenské republice se ujmula společnost, profesionální společnost pod vedením inženýra Marcela Kamona, který je konzultantem pro, řeknu, podnikatelskou sféru ve Slovenské republice, a věříme, že to bude přeneseno i sem do České republiky. Toto řešení převzal za Českou republiku kurátor Milan Trčka, tak je to spuštění kampaně na očištění vlastně společnosti, naší společnosti, strunová kolejová doprava od pomluvných stránek a je to na všech sociálních sítích. Samozřejmě i různé společnosti, které jsou v dnešním, na dnešním veřejném trhu, tak i také samozřejmě procházely těmi recenzemi na různých sociálních sítích a přesto se vyrábějí, přesto se prodávají. Takže je to jedna aktivita, velmi, samozřejmě velmi prospěšná aktivita pro naši společnost. Pak je tady ten rebranding, to znamená přejmenování společnosti, změna imidže společnosti. Je to nutné. Je to nutné právě už z důvodu toho, že z té historie naše společnost pod jménem, řeknu, obchodní značky Skyway, tak byla různými způsoby propírána právě v těch negativních věcech. A s tím je společná i ta naše obchodní činnost,
kterou my vytváříme právě pro tu výrobnu nebo pro tu technologickou část výrobního procesu pro tu strunovou kolejovou dopravu. Takže velmi nádherně a krásně se to potkalo, kdy ty začáteční písmena SVC jsou spolu navazovatelní právě s tou novou, s tím novým pojmenováním jako Sky World Community. A je to ta otázka, proč je to zcela legitimní způsob na to, aby jak i naše společnost, která bude registrována a bude licencována tak, že bude vlastně vystupovat jako obchodní společnost nebo investiční společnost pro tu technologii, tak už v dnešní době právě se objevují z tohoto důvodu velmi významní investoři, bohatí investoři, ať už to jsou, říkám v mé domněnce, ať už to jsou banky, fondy, soukromí podnikatelé, developerské společnosti, tak samozřejmě tyto informace o nás a o celé společnosti sbírají. No a je samozřejmě na nás, jak my se s tímto úkolem popereme a ta budoucnost, která před námi stojí, a to mi věřte, že ta budoucnost je velmi, velmi, velmi slibná, tak aby jsme dokázali, že tato společnost, jak naše, ta obchodní, tak i ta technologická, dopravně infrastrukturní, že je tou správnou společností, která bude vstupovat právě na ten veřejný trh. Tady vidíte takové, řeknu, předpokládané logo SVC, pod tím vidíte Sky World Community. Naše společnost teď v tuto dobu právě prochází tím registračním nebo licencovaným obdobím, takže zřejmě i budou probíhat nějaké, řeknu, grafické změny. Netuším, ani náš pan ředitel za Evropu, František Solár, tak nějak naznačoval tyto úkoly, které teď ředitelství, které je nad námi, pan Solár, pan Maslov, pan Suchodojev, Ineta Anzáne, Irina Volková a ti, co patří do té ředitelské skupiny, kteří jsou přímo napojení právě na tu mateřskou společnost kolejovou strunovou dopravu. Tak pan Suchodojev se i vlastně zmínil v tom svém projevu na jedné té přednášce, že je připravovaný investičně vzdělávací program pro nás i stávající investory a samozřejmě i pro nové klienty, kteří přijdou a budou se chtít v podstatě zaobírat tou naší technologií, řeknu aktivně nebo prioritně, zapojí se vlastně do té propagace této strunové technologie, tak jestli tak si to už tady tak nějak přečtěte, takže tato platforma se připravuje a bude to vzdělávací program. Věřte mi, že i vzdělávací program byl v mým původním zaměstnání Škoda Auto v Mladé Boleslavi, kde pro jakéhokoliv pracovníka od dělnické profese až pro manažerskou profesi, tak tyto programy se vytvářely. No a tady je ten přívlastek investičně vzdělávací platforma. No tak jsme v jiné firmě, v jiné společnosti a tady to bude podáváno tímto způsobem. Je to připravováno. Těšme se, co naše společnost připraví do té budoucnosti.
No a jak jsem se, aha, tak tady asi to dám, to jenom to to jsem si dělal tady jednu takovou kopii, ale velmi důležitá informace, prosím, a to vezměte a řeknu, dávejte to dál k informacím, kdo jste, vy současní klienti, investoři, tak na těchto stránkách rsvsystems.com, tak 21. prosince vyšlo takové, tady to je ten překlad, není zas až tak dobrý, ale je to formální oslovení k investorům. A tady je velmi důležitá informace pro nás, pro všechny, kteří v tuto chvíli aktivně, opravdu aktivně šíří naší společnost se spojením s tou strunovou kolejovou dopravou. Případně mě zkontaktujte, já vám tento odkaz pošlu, mám svoji vlastní skupinu i druhou skupinu, kde je mnoho investorů, kde samozřejmě ty aplikace fungují a kde můžeme tyto investory informovat o těchto záležitostech. Je to velmi důležitá informace o tom, jak teď v tuto chvíli, už v těchto dnech, kdy my opravdu plánujeme ten vstup na ten otevřený trh, jak máme přistupovat k té naší mateřské společnosti tak, abychom, ano Jirko, pošlu ti, tak abychom naší společnosti samozřejmě jenom prospívali. Takže to je toto, jedeme na další. Tak, a to je to, co jsem vlastně, tuším, že to je možná i dnešní zpráva, 29. ledna, vycházela opravdu polemika o tom, jestli naše společnost se opět bude podílet na největší železniční výstavě v Berlíně v září, tuším, že je někde kolem 22. září letošního roku, tak kde se vyloženě píše, že naše společnost se zúčastní této velkolepé výstavy, která opravdu nemá obdoby jak v celoevropském měřítku, tak i v celosvětovém měřítku. Takže máte tady teď v tuto chvíli opravdu první horkou zprávu, že ano, naše společnost bude na Inotransu. No a také nějaké obrázky z konference. Tady vidíte, že kolem stovky lidí se zúčastnilo té víkendové konference mezinárodní. Byli tam překladatelé do tří světových jazyků. Tady vidíte ze vzdálenosti i ten náš hotel Partizán. A sami, jak vidíte, je to v Nízkých Tatrách. No a i toho sněhu tam bylo velmi, velmi, velmi málo. Tak je to o tom, i o tom našem klimatu, které tak nějak možná i všichni vnímáme. Tady je celá naše skupina z České republiky a jsme velmi hrdi na to, že i naše investorka už od roku 2016, která má svůj sen a má své vize, které si chce splnit, a právě naše společnost už v této chvíli a v tuto minutu, v tuto vteřinu vím, že se nám to všem, kteří tady stojí i sedí, tak se nám to plní postupně, trpělivě, s vděčností. Samozřejmě nic není hned. Ale ten progres té naší společnosti je opravdu velký. A jinak na příště, co bylo ještě na konferenci, tak připravíme něco o penězích, něco o finanční gramotnosti
I zároveň, co vlastně třeba přichází v těch nových technologiích. No a my jsme si odtamtud vzali jeden takový citát, že finanční gramotnost není povinnost, ale je to nevyhnutelnost. To znamená vědět něco o té naší společnosti. A zároveň i o těch dalších záležitostech, které nás tak. A teď bych tady přepnul tedy na tu základní prezentaci. Já jsem rád, že jsem teda na začátku řekl tak nějak to, co je horké a co bylo. No a teď už tedy mě dovolte představit. Tady vidíte mé jméno Ruda Weigl. Po pravé straně z vašeho pohledu, tak já jsem na Ecofestu v roce 2018, kde sahám na strop a kde vidíte takzvané hvězdné nebe investorů, kde tuším, že někdy 17. dubna 2017 se uzavřely veškeré, pokud byly uzavřené veškeré investiční balíky, tak tito investoři se právě na těchto tabulích na stropě zvýraznili a podle výšky investice také jejich jména jsou buď slabým písmenem nebo tučným písmenem. Takže to je moje osoba. Já jsem 23 let působil ve Škoda Auto Mladá Boleslav. Tady vidíte moji plastikovou průchodku i logo Škoda. To byla moje kariéra. A kdy já jsem potkal tuto technologii, tak to bylo v květnu 2016. Nyní jsem ve statusu expert. A tady vidíte ten rozdíl 2 měsíců nebo 3 měsíců, kdy v podstatě tato nová technologie, kdy já jsem si uvědomil ten obrovský potenciál v této dopravě, tak 37. vystupuji ze zaměstnaneckého postu, z manažerského místa, který byl pojmenovaný jako manažer zahraničních projektů, tak vystupuji v jednom dnu, ne na dohodu nebo na 2měsíční výpověď, ale rovnou v tom jednom dnu, kdy jsem požádal, že chci vystoupit a chci odejít ze společnosti, tak mě to trvalo jeden jediný den. A co už tato nová technologie pro nás teď v tuto chvíli zvýrazňuje? To, co já vám tady teď v tuto chvíli budu ukazovat, to je skutečnost, to je realita. Já jsem se v tom květnu 2016 připojoval na iluzi, na myšlenku. Chtěl jsem podpořit tu úžasnou myšlenku našeho generálního konstruktéra. Povedlo se mi to. 4 roky práce. To, že jsem teď tady před vámi, sedím tady před vámi a tuto technologii mohu prezentovat právě řeknu, s doporučením nebo s registrací nebo s licencí mé osoby, tak mohu tuto dopravu takto propagovat na veřejných sociálních sítích. A naše doprava se pohybuje právě na té druhé úrovni, na speciální strunové předpjaté kolejnici, která splňuje tu obrovskou zátěž, na kterém můžou tyto naše stroje v různém provedení jezdit. Tady vidíte i, co eliminuje. Dopravní zácpy, znečišťuje okolí, pohybujeme se na elektrický pohon a jsme opravdu proti životnímu prostředí velmi, ale velmi šetrní. Nemáme hranice. Doprava může být postavená v jakémkoliv terénu a v jakémkoliv klimatickém prostředí.
samozřejmě klimatickém prostředí dostupné pro to lidstvo, pro to obyvatelstvo. Ale věřte mi, že i na té Antarktidě se přeci žije. A věřte mi, že i tato doprava má i tyto dosahy a rozsahy. Stávající dopravní transporty, kde vlastně ta současná doprava a současné silnice právě selhávají právě v těchto těch klimatických změnách nebo klimaticky náročných zemích a dalších oblastech. Jinak, když tady já vidím tuto dálnici a asfalt, tak pan generální ředitel, generální konstruktér, má v jedné z technických knížek nebo z technických monografií knižních vydání napsáno, že tyto asfaltové cesty zaobírají jako pět území Velké Británie. No, je toho hodně. A teď si vemte, že samozřejmě tato zem nedýchá, je zcela kontaminovaná a nebo je uzavřená vlastně k tomu okolnímu ovzduší. Máme zde i nákladní transport a ten se bude, řeknu, každým měsícem se právě bude prezentovat ve Spojených arabských emirátech, kde se na to staví právě tato pevná estakáda a kde již existuje další inovativní park, který vede náš generální konstruktér a vlastně ji dělá od píky, to znamená od postavení sloupů, budov, pevných estakách, pružných estakád, těch kolejových vozů. To znamená kompletně celá dopravní infrastruktura, která splňuje veškeré řešení teď v tuto chvíli, že by se mohla implementovat do jakéhokoliv stávajícího dopravního transportu. Tento levý obrázek z pohledu vás je taky realitou. Ale je otázkou, kdy to začne nastávat v těch největších městech, třeba tady v České republice, ve Slovenské republice, nebo budeme chtít samozřejmě i dál jet, eventuálně do toho Chorvatska k moři. No a teď si vemte, že touto naší dopravou byste mohli být třeba těch 400 kilometrů na ten Inotrans, na tu největší železniční výstavu v Berlíně v září, že byste třeba mohli být za hodinu. Ne za 4 nebo za 5, za 6 hodin, ale za hodinu, která by vás tato doprava, tato naše novodobá doprava by vás tam dopravila. A věřte tomu, že i za velmi levný lístek. Co i ta, jak jsem říkal, možná na začátku jsem se zmínil, splňujeme kompletní řešení veškeré dopravy. To znamená, můžeme to propojit i s tou námořní logistikou, s námořními kontejnery. Nejen kontejnery, ale i třeba i to nerostné bohatství, sypké materiály, potraviny a další věci, pardon. Můžeme uvést i několik pokusů, které se tady v historii kolem nás objevily. Ale věřím, že ti, kteří teď v tuto chvíli shledávají tu naší dopravu a byla jim vlastně představena před pár lety, nebo před pár měsícemi, nebo před pár týdny, protože náš program je stále aktivní, na pozývání nových klientů, tak toto
třeba ani nevěděli, že se dělali nějaké pokusy, ale samozřejmě ty potřebují nějaký ten základ na to, aby se rozvinuli, aby se rozprostřeli, aby začal ten vývoj. A my jsme právě tou jednou společností, která vzala, řeknu, veškeré myšlenky a veškeré zodpovědnosti na sebe. A všichni jednotlivci, kteří tuto dosavadní dopravu naší podpořili, tak jenom v podstatě jenom díky nám, díky nás se tato doprava právě už teď, tuto chvíli realizuje, reálně realizuje na dvou světových místech. A co Skyway nabízí? Všechny tyto obrázky, které tady vidíte, tak jsou reálné. V tom jsme se v Unibike jsme se svezli. V Unicaru jsme se svezli. 2 roky, už 2 roky se tímto systémem na takzvaném ekosestu, který je každoročně pořádán naší společností, tak se můžeme svést. A věřte mi, že to je tak obrovský emocionální zážitek, že bych vám to, hodně lidí by vám to přálo zažít. Tímto systémem jsme se také provezli. Tento Unicar běhá po různých výstavách a ještě prochází různými testovacími úseky. Tady to je 40 nebo 38 místní Unibus, tím jsme jeli. Další, který teď v tuto chvíli je provázen tím testováním a různými zkouškami, tak je ta vysokorychlostní dráha na 500 km za hodinu. Pak jsou tady ty nákladní řešení, pásové dopravníky a i ty naše kolejové dopravní unitreky, nebo jak je nazvat, jsou to ty pohyblivé vozy. No a tady to máte ještě v tom lepším pohledu, ve větším pohledu. Takže Unibike, dole je to 2místný, Unibus 16místný, Unicar 18místný. Tady vidíte, že je tady rozdělen, má tady je to, tam je, řeknu, určitá technologie, která splňuje takové kloubové, jak bych to řekl, vychýlení, kloubové vychýlení právě na těch výhybkách a nebo těch půlkruhových točnách, které ta naše technologie má. Unitrack, už jsem o něm mluvil. Unitrans, pásový dopravník, který se dá vytáhnout i na otevřené moře až do 20 km na otevřené moře s zhruba tak asi do hloubky, pokud bude to pobřeží kolem 50 metrů na dno toho moře, tak se dají postavit různé pylony a vlastně se vytáhnout tento dopravní systém na otevřené moře a překladiště může být na otevřeném moři a nemusí se budovat ty nákladné námořní doky. Univind, je to 2místný Univind, tady pasažéři sedí proti sobě a tento systém by se mohl implementovat v horských oblastech, na různých místech a je i tady ta informace o tom, že o tento systém Univind nebo o lehčejší systém právě, který máme, tak se zaujímají i z rezortu Vysokých Tater až po Ještěd, to znamená až do České republiky, do Krkonoš. A jedna z dalších úžasných
drah nebo úžasných systémů je vysokorychlostní unibus, který je připravovaný na 500 km v hodině a který vlastně pan generální konstruktér řekl, že v roce 2016 ukáže vysokorychlostní dráhu na Inotransu, to znamená za 2 roky, tak se tak stalo. Představil tento vysokorychlostní unibus a věřte mi, že to byla pro nás, protože to samozřejmě byla přehlídka, to byl úplně, dá se říct, prototyp, kterého jsme tam viděli a věřte mi, že náš stánek byl v obrovském obložení. Co je to za stroj? Co je to za vůz? Kde se vlastně pohybuje? Kolik, jakou rychlostí se pohybuje a tak a další věci, které s tím byly spojeny. No, co nám, jak nám Skyway technologie funguje? Opravdu řeknu tak nějak, řeknu inženýři, kteří se zaobírají stavbami mostů a různých předpjatých materiálů, tak ty to pobírají, ty to uchopili, tu myšlenku, že ano, tak to může fungovat. A ta naše kolejová doprava tak se pohybuje na ocelových předpjatých nosnících. A proč předpjatých? Protože tady uvnitř jsou natažené ocelové struny. Není to lano. Není to lanová věc nebo lanová struktura. Není. Je to struna, ocelová struna. Vyválcovaná ocelová struna, která je v několika kilometrech, desítkách kilometrů, prostrčená právě tím ocelovým nosníkem. Pak existují různé kotevní místa, které jsou, řeknu, hluboce zabudovány do zemského povrchu. Mezi těmito podpěrami se tyto ocelové pruty předepnou, jsou předpjaté a jakmile dosáhnou tohoto předpjatého, té předpjaté síly, tak se vyplní speciálním plnivem. A to plnivo působí jako antikoroze a absorbuje to i hluk. A jaká doprava se může pohybovat úplně na té nejrovinatější kolejnici, no než ta naše? Vezměte si, sedněte si do metra, sedněte si do vlaku, do tramvaje. Tyto nosníky vůbec, tyto, řeknu, nerovnosti tady neexistují, protože v podstatě tato rovná kolejnice to všechno, ale všechno absorbuje. A ještě jednou z dalších věcí, naše kolejnice nemají technologické ani tepelné spoje po celé délce trati. Nemá. A ještě v těch našich kolejnicích, tady, třeba v té spodní části, tak může být usazen i ten nějaký elektrický kabel nebo nějaký globální systém pro propojení transnetu nebo internetu a dalších věcí. Jak jsem se už vlastně zmínil v té předešlé, jsme 5x rovnější a 3x tak pevnější. Pojmenoval jsem vám, že vlastně tyto kotvy, pojmenované tady jako A sloup a B sloup, tak jsou vlastně kotevní podpěry, kde se předepíná ta ocelová kolejnice a vlastně splňuje nějaké obrovské síly a pružnosti, které může ta naše technologie stvárnit. A
Samozřejmě i v takovémto, tady samozřejmě vidíte i ty reliéfy, které tady jsou, tak vlastně může propojit ty nejzávažnější transportní problémy, které v dnešní době nejdou tou dosavadní dopravní infrastrukturou překonat. Takže asi takhle. A řeknu, tady vidíte tři základní systémy kolejnicových tratí. A ty nejzákladnější, tady jak vidíte, tak může být polotuhá. Tady vidíte i, že ty naše vozy unibusy nebo unitracky, jak to správně nazývat, se mohou pohybovat jak nahoře, tak i dole v závěsu. No a pak tady máme tu pružnou dopravu a ta je taková, řeknu, nejatraktivnější a nejpopulárnější, zřejmě bude v těch dalších měsících toho budování a vstupu na veřejný trh, tak tato doprava se právě teď v tuto chvíli realizuje právě ve Spojených arabských emirátech. A tady vidíte, jaká kolejnice může být už v tom nosníkovém tvaru. No a tady mám připsané a další tři traťové systémy, které jsou téměř hotové. A ty já vám představím na dalším obrázku, kde vám ukážu přesně z té reality, že těch šest traťových systémů existuje. Co je tím pohonem těch našich dopravních systémů? Ta je takzvané motorkolo. To je tady uprostřed. Tady to s tou červenou drážkou nebo červeným pruhem, to je ocelové kolo, které se právě pohybuje na té ocelové kolejnici tady nahoře. A vlastně pohybuje se nebo má záběr po celé ploše této kolejnice. A ten záběr, ta energie, ten výkon, vlastně, který je počitatelný a generálním konstruktérem je jasně udaný, že má 99% účinnosti právě se spojení s tímto ocelovým kolem, s tou naší ocelovou kolejnicí. A takže tady je to motor kolo a tady je klasická třmenová brzda, která brzdí samozřejmě ty naše unibusy. Tak to je celý pohon. Jinak se pan Junický znovu nechal slyšet, že naše systémy jsou mnohem složitější, než je technologie dosavadních letadel. A to je z úst generálního konstruktéra. Věřím, že ví, co říká. No a jedním z dalších patentů této dopravy je ta aerodynamika. Tam, kde ta dosavadní doprava selhává, už vlastně nemůže dosáhnout větších rychlostí, tak je tady nahrazená tou naší alternativní dopravou. Sami si představte, že jedete na té struně nebo jedete na té pevné estakádě příhrazové a vlastně kolem vás obtýká ten vzduch vlastně pravidelně, jak spodem, tak i vrchem. Vůbec nic vám tam nebrání. Takže díky tomu my můžeme dosáhnout té velké rychlosti. No, tady je porovnání 14 pasažérský unibus, který jede 100-kilometrovou rychlostí na 100 kilometrů a tady je vlastně spotřeba v elektrické energii, eventuálně přepočtený na to palivo, že spotřebuje 0,12 kg paliva, nebo to může být v přepočtu 0,3 nebo 3 desetiny litru na 100 kilometrů.
A no tak tady samozřejmě při vyšší rychlosti, ale při stejné vzdálenosti, při 6 osobách v unibusu se spotřebuje, mohu říct, 2 litry na 100 kilometrů. To je takový ten odhad díky vlastně nějakému propočtu. No a tady si vemte, co vlastně ta naše doprava může ušetřit. Tady podle generálního konstruktéra má tady cifru, která udává, že ročně se dá ušetřit s tou naší dopravou až 880 tun paliv. Já jsem se ptal renomovaného železničáře, kolik je 880 tun paliv, nějak v tom porovnání, kolik je to, já prostě jenom mého takového úhlu pohledu jsem chtěl udělat takové porovnání, co se týče dosavadní železniče nebo dosavadních vlakových souprav. Tak jedna vlaková souprava má váhu 2,5 tisíce tun. To je zhruba 30 vagónů. To jest 352 vlakových souprav. To znamená, kolikrát se vejde 880 tun paliv do těchto vlakových souprav. Já to vám nechám jako hádanku, takže dejte si to nějak, porovnejte si to. Tak jdeme na další. To zelené políčko jsme my. Kolejová strunová doprava. Neboli Skyway. A teď si tady v těch sloupcových grafech porovnejte, kde jsme v té přepravní kapacitě, kde jsme ve spotřebě energie, kde jsme v operačních nákladech nebo v kapitálových nákladech, ne, ty jsou vedle, kde jsme na ohledně šetrnosti k životnímu prostředí. No a v porovnání i té transportní nehodovosti, která se i v této dopravě musí počítat nějak procentuálně. Takže tady vidíte, že splňujeme veškeré předpoklady, že náš systém překonává tyto dosavadní dopravní systémy opravdu v samých pozitivních situacích, věcech i číslech. No, dopravní letadlo jsme v rámci nákladů jsme ještě nepřekonali. Ale co se týče času, dá se říct, že mu šlapeme na paty. No ale co se týče dalších dopravních nákladních transportů, železničních dopravních transportů a námořních dopravních transportů, tak všechny tyto dopravní existující systémy překonáváme. A i co se týče těch nákladů, první řádek je kolejová doprava, naše Skyway, kolejová strunová doprava. Co se týče, řeknu, přátelské k tomu ekosystému, ano, splňují všechny systémy. Bezpečnost, máme opravdu, ale opravdu vysokou bezpečnost. Může být snadno implementována nebo adaptovatelná do jakéhokoliv prostředí reliéfu krajiny. Jsme bez limitu. Je to tady uvedeno, jsme bez limitu. Rychlost do 600 km za hodinu.
Ale v porovnání, kde eventuálně magnetická levitační, která má stejnou rychlost, tak ale nemůžeme tady zde porovnat náklady na 1 kilometr výstavby. Tady vidíte ten rozdíl, kde je na tom 1 kilometru, jaký je rozdíl s naší kolejovou dopravou a jaký je rozdíl mezi monorailem, magnetickou a Hyperloopem, který uvádí nebo uváděl také ty své náklady na výstavbu. Jednou z dalších a možná pro vás překvapitelných systémů bude ultra rychlá trať, která je plánována i pod tou mořskou hladinou. Nechme se překvapit. Já si myslím, že i v dnešní době generální konstruktér nás překvapuje už jenom tím, jakými úspěchy a jakou vůlí on přistupuje k té realizaci té dnešní dopravy. Tady je jenom zmínka o tom, že používáme opravdu nejsvětovější špičkové materiály. Tady to je švédská firma, která nám pomohla získat tento systém, který pomáhá právě při produkci a výrobě té strunové technologie, kde vlastně ten počítačový systém, který si dokáže hrát s jakýmikoliv materiály, ať už to je železniční doprava, nebo ta naše kolejová doprava, nebo automobilová doprava, tak si dokáže v těch počítačových formátech úžasně, ale úžasně pohrát. Já ty zkušenosti mám právě také a věřte mi, že mě právě pomohly k tomu rozhodnutí, že tato doprava je opravdu obrovským potenciálem a progresem právě v té naší současné dopravním infrastruktuře, že je jednou z možností, jak ušetřit ať už pozemky, ať už ušetřit přehrazení nějakých řek nebo vod nebo podzemní vody a další oblasti, které se nemusí právě díky nějaké, řeknu, vášnivé developerské výstavbě se ničit právě to životní prostředí. No a samozřejmě, kdo je tou duší celé té technologie, je Anatolij Eduardovič Junický. 40 let vyvíjel tuto dopravu a věřte mi, že za 40 let trpělivosti, vytrvalosti, vůle, víry, mnoha úspěchů i neúspěchů, mnoha výstav a dalších věcí, které on procházel, do roku 2014 bez nás a dokázal to dát od roku 2014 mezi veřejnost, mezi lidskou veřejnost, mezi obyčejné lidi, ať dokáží tu lidskou sílu právě ve výstavbě této úžasné ekologické bezpečné dopravy, tak za tímto mužem jsem se právě v roku 2016 v květnu rozhodl stát. Právě za tou jeho myšlenkou. Ale jeho osoba. Ani já sám, když jsem působil jako zaměstnanec Škoda Auto, tak jsem v podstatě ani neznal vlastně tvůrce nebo třeba hlavního konstruktéra nebo hlavního designéra té Škodovky. Mělo to opravdu, řeknu, takovej zvláštní pocit toho, že
Já jsem si tady vlastně uvědomoval, co je to za člověka a co za ním stojí. No a za ním stojí 150 vynálezů a patentů. Ale pozor, v oblasti stavebního inženýrství, dopravních systémů, elektrického průmyslu, chemického průmyslu, biochemického průmyslu nebo zemědělského a ještě bych tady, jelikož tady na té druhé ruce držím na myši palec, tak bych jmenoval ještě další patenty v různých oblastech. A co jiného, nebo jaká věc by měla, řeknu, být na tom rozmyslení se nebo na té podpoře tohohle toho člověka, který má za sebou takové úspěchy. 20 monografií a 200 vědeckých prací. Měl dva granty Organizace spojených národů v roce 98 a v roce 2009-2011. Jo, to jsem si dal jiné roky dohromady. Tak dva granty Spojených národů a teď v podstatě máme další, řeknu, grant, kde jsme se dostali do programu udržitelných zdrojů, ať už to je, já nevím, elektrika, nebo voda, nebo nějaký živočišný předmět, tak v podstatě v roce 2018 jsme po třetí v této Organizaci spojených národů jako partneři. Co víc si přát? První zkouška v roce 2001, která proběhla od města Moskvy v Ozeře. A tady vidíte ty nákresy různých generací. Patenty a certifikáty, jak jsem říkal, víc už bych o nich nemluvil. 83 světových patentů od Číny až po Austrálii. Co víc může přesvědčit o tom, že tento člověk prostě ví, za čím jde, ví, co před sebou má. Jeden z nebývalých a dalších úspěchů je, že naše strunová technologie, strunový transport se stal členem Moskevské obchodní průmyslové komory Ruské federace. Tady vidíte 2019. Jo, takže to je v podstatě ještě na tom ani razítko nezaschlo. Jo, a jsme prostě brány jako partneři, jo, do té obchodní společnosti. A co vlastně jaký to má význam, to členství v té obchodní společnosti? Združuje více než 3800 společností z různých segmentů a sektorů městské ekonomiky moskevských velkých i středních malých podniků. A teď si vemte, jak je Ruská federace velká. Ale my jsme součástí této technologie. To znamená, že i v té Ruské federaci, v Moskvě nebo kdekoliv jinde, kde co se postaví, no tak my jsme součástí této společnosti. To znamená, máme tam teď v tuto chvíli zařazené nějaké podíly, která společnost vydala v roce 2014 pro tu veřejnost. No a máme tady číslo 18 celosvětových výstav od Singapuru až po Berlín. A já jsem rád, že mohu uvést to, že i v roce 2020 budeme na této výstavě součástí, budeme přítomní. My se určitě, ale určitě pojedeme podívat. Naše společnost získala různé certifikáty a licence. A samozřejmě i tyto certifikáty jsou součástí, řeknu, obrovsky vysoce profesionálního managementu, který teď v tuto chvíli
se tvoří. A všechny tyto certifikáty jsou nutností pro další vize, vizualizace právě těch vstupujících partnerů k nám do společnosti nebo připojujících se k nám do společnosti. Takže tady vidíte vysoká úroveň managementu ISO 9001. Je to mezinárodní norma a další certifikáty, které jsme obdrželi. Produkce a výsledky. Máme své administrativní budovy, technologicko-výrobní budovy, vysoce kvalifikovaní inženýři, designéři, logistici, ekonomové, právníci, mezi nima samozřejmě i ten ty dělníci, který potřebují obsluhovat ten náš ekotechnopark. Jak jsem se zmínil, to je ta výrobně technologická budova. Je to v hlavním městě Minsku. Minsk je hlavní město Běloruska. No a z vizualizace? Právě z této vizualizace, kterou já jsem měl na tom stole, kterou já jsem viděl, měl jsem položenou právě na stole, kterou mi kolega ukazoval a říkal, hele, takhle ten park bude vypadat. Nic tam nebylo. Zelená louka, tankodrom, kontaminovaná půda. Nic tam nestálo. Tohle to je vizualizace. A teď se podívejte doprava nahoru. To je skutečnost. To je to, co my jsme za 4 roky dokázali. Právě z těch investičních vkladů, které ještě stále plynou a plynou a ještě stále se ty noví klienti mohou stát tím spoluvlastníkem globální strunové kolejové dopravy, která zaujme, je v plánem zaujmout do 10 let 50% dopravní infrastruktury. Tak to má generální konstruktér nastaveno. A tak se i prezentuje na těch správných webových stránkách a na těch hlavních webových stránkách, které uvádějí ty správné informace. A jak jsem vám slíbil na začátku, tak vám ukážu těch 6 traťových systémů. Tady nahoře. Možná, že tento obrázek vypadá jako vizualizace nebo nereálný obrázek, ale věřte mi, že to je realita. Je sestavený ze speciálních, řeknu, obrázků nebo fotografií. Já jsem ho sestavoval. Fakt věřte mi, že je sestaven ze 7 obrázků, protože tento obrázek, řeknu, ještě neexistuje v té celé součásti, ale na hlavních webových stránkách RSV, které jsem vám ukázal, rsv-systems.com, tam je kliknutí na ekotechnopark, kliknete tam a otevře se vám právě tato oblast ekotechnoparku v různých oblastech, protože vám to ukazuje tu speciální oblast, to znamená, že jedna ta fotografie třeba ukazuje celou tu nákladní dopravu. Toto je nákladní doprava. Jenom zmínka, tady někde mi stojí 3 ovocné stromy, které jsem si zakoupil právě s možností mé investice v tom květnu 2016. Takže tady mi stojí 3 ovocné stromy. Tady, jak jemně jedu a pomalu, tak to je pružná doprava, která je 800 metrů dlouhá. Tady je kotevní podpěra nahoře, 200 metrů k podpěrnému sloupu, 400 metrů nic, žádná podpěra, jde to k dalšímu 14-metrovému vysokému sloupu a dál se to pohybuje k 200-metrové stanici. Vedle toho je polopružná
kolejová doprava, též 800 metrů. Hned pod tím je super lehká trať, traťový systém. Tady ten má také něco asi kolem, ono se to prodlužuje asi taky kolem 800-700 metrů. Hned pod tím je pevná příhradová estakáda, kde se budou pohybovat a pohybují se, pozor, už se pohybují, právě ten vysokorychlostní unibus, ten nazvu vám ho něco jako delfín nebo raketa, ten šestimístní unibus, tak tady už probíhají testy. Tak a pod ním se testuje ta osobní doprava, ten unibus nebo unicar. A tady se prosím, to znamená číslo 6, to znamená šestý traťový systém, tak tady se právě staví na ten nákladní kontejnerový systém, ta pevná estakáda. Takže jak vidíte, máme 6 traťových systémů. Čtyři roky. 6 traťových systémů plus jeden je 11 certifikovaných vozových vozů. A máme tady další vizualizaci. Vizualizaci Skyway, inovativní centrum ve Spojených arabských emirátech v městě Sharjah. Tady vidíte tu kontejnerovou dopravu. Zde vidíte ekodům, který už v podstatě stojí a je už i tam střecha a mám takový dojem, že už se i vybavuje ten vnitřní interiér. Ale tady pan generální konstruktér ukáže, že ve Spojených Emirátech se dá žít bez elektrické klimatizace v domech. A věřte mi, že na to má úžasnou technologii, která je propojená právě, řeknu, se dřevem, se zeminou, s větrnými turbíny, se speciálním vakuovým sklem a ještě s dalšími věcmi, tak, aby tento dům fungoval při těch 40 stupních Celsia plus, aby uvnitř v tom domě bylo 22, 23 prostě příjemných, pro nás, Evropany, příjemných evropských stupňů. No, a teď si vemte, že toto je vizualizace, ale toto je už realita. Tento unicar, kterého vidíte, tak tady se přivezl na tomto nákladním voze. Minulý rok. Tady generální konstruktér ze Šejky podepisuje vlastně kontrakt právě na výstavbu té naší technologie v tomto inovativním centru. A tady už je ta realita. Tady jsou už v dnešní době reálné sloupy, které jsou právě připravené na tu nákladní dopravu, na tu kontejnerovou dopravu. Tady vidíte ten čtvercový ekodům. Tady vidíte už testování našeho unikáru, klimatického unikáru, který má všechno v podstatě, všechno zdvojené, ať už se týká nějaké vzduchotechniky nebo elektrických obvodů, tak všechno je dvojitě udělané. No a tady vám mohu představit generálního konstruktéra Anatolie Junického, uprostřed je jeho žena, generální ředitelka marketingové společnosti nebo vlastně generální ředitelka Global Transport Investment.
A vlevo, a teď mi věřte, že jsem teda Světlana, která je teď v tuto chvíli zodpovědná právě za adresné cílové projekty. Tak se byla také podívat a pokochat právě ve Spojených Emirátech právě na této začínající 400-metrové trati. Nejvyšší vládce Emirátů a šejk Muhammad al-Qasimi je kde vlastně generální ředitel univerzity tady, který je zádama k nám, tak vlastně představuje vládci Dubaji tu technologii, která se bude právě stavět v tomto inovativním centru. No a tady i je na YouTube kanále je společnost TED, která vlastně združuje technologii, výzkumy a design dohromady a představuje to vlastně na této platformě, tak představuje vlastně veškeré technologie inovativní a teď si vemte, že i tuto platformu využili americký prezident, zakladatel Wikipedie a další, já bych tady vyjmenovával, nebo na Wikipedii, jako na Google by se dalo samozřejmě najít spoustu informací právě o této společnosti, která vlastně prezentuje tyto technologie, inovativní technologie. A tady už je i představení dubajského korunního prince, který tady sedí vzadu v unikáru. Tady vidíte Dubaj, Skypod. No a tady je vizuální představení, které probíhá, řeknu, i v arabských sdělovacích prostředcích, tak probíhá právě, že je 6 nebo 7 projektů, které teď v tuto chvíli jsou oficiálně podepsány k realizaci a k výstavbě. A mezi nima je i naše strunová doprava Skypod, oni si ji pojmenovali podle sebe, která je připravována na, řeknu, kolem centra Dubaje nebo v centru Dubaje a je podepsaný kontrakt na 15 kilometrů a 21 stanic. Je to v plánu, tato výstavba je v plánu. I to, že už je to podepsané. Tady je jeho otec, také šejk Maktum, a tady je jeho syn korunní princ, kde byli vlastně představovali v únoru minulého roku představovali na jedné z výstav tu naši dopravu. Jednou z dalších kroků je usazení nebo posazení nebo založení nultého kilometru Transnet vedení. Je to takzvaný vlastně jakoby internet, protože to bude jakoby transport net technologie, takže samozřejmě toto všechno bude propojené s tou naší strunovou kolejovou dopravou. A tady vidíte i ten dřevěný dům, který právě bude představen při nějaké prezentaci nebo spuštění vlastně té 400-metrové trati. 32 mezinárodních delegací, které navštívilo právě náš ekotechnopark v Bělorusku už od roku 2014. Ale věřte mi, že to jsou tak jako mezinárodní delegace, ale i to, že z českého parlamentu, České republiky, byli 3 poslanci 14.11. minulého roku 2019 právě navštívili tenhle ten ekotechnopark, aby se seznámili s celou touto dopravní infrastrukturou, tak to je nad ty mezinárodní delegace.
Já bych tady možná přidal i větší číslo, ale asi zřejmě i pro tu váhu, aby to mělo samozřejmě splňovalo tu váhu důležitosti a zodpovědnosti, tak je tady zmíněna číslice 32, ale jak říkám, já mohu jenom sám za sebe říci, že i naši tři poslanci z Českého parlamentu Ekotechnopark navštívili v minulém roce. Na jakém základu a podkladu já jsem se připojil do této společnosti? To, že já měl tu zkušenost v tom, že v každém automobilovém průmyslu také existují ty plány a ty etapy na vývoj a vlastně montáž těch automobilů. A pan Junický vlastně v roce 2014 vystavil 15 etap. A v každé té etapě se musí něco splnit. Něco postavit, něco certifikovat, něco zlicencovat, nakoupit počítače, přijmout nové designéry, inženýry a další a další. No a z mé zkušenosti to samé existuje i v tom automobilovém průmyslu, alespoň teda v tom mém původním zaměstnání. A prosím vás, nyní jsme z těch 15 etap, jsme ve 14. etapě. Jsme ve startupové fázi, jsme uzavřenou společností, která emitovala uzavřené podíly, které jsou zálohou na budoucí akcie. To znamená, že se stáváme a staneme se budoucími akcionářemi. No a co já vlastně měl v tom výjimku těch mých zkušeností, tak já měl tady vzadu, jak vidíte, před tímto plánem generálního konstruktéra, tak já měl před sebou plán současný, reálný, kde tady se začíná někde vůbec s myšlenkou nějakého vozu, tady právě se začíná s nějakou myšlenkou toho vozu, a jde se po této termínové ose a dojde se až sem, kde tady v tomto časovém horizontu tady to vozidlo vypadává přímo pro klienty z montážní linky, kde se zastrčí klíč do zapalovací skřínky a vyjede z té montážní linky už pro zákazníka hotový vůz. A tohle je 49 měsíců. A teď si vemte, že my v roce 2014 byl zahájen takzvané lidové investování nebo sdružená ekonomika nebo crowdfunding. A v roce 2015 byl nultý kilometr v tom ekotechnoparku. A v prosinci 2016 se projel první unibike na polopružné kolejové strunové technologii. To znamená 16, 17, 18, 19. Vemte si, jsou to 4 roky a co máme, jak už jsem vám tady řekl, co máme certifikováno a co máme už uděláno. Jsou to výsledky? Jsou to jasně prokazatelné výsledky? Jsou. Ty jsou neodiskutovatelný. A pokud jste nebyli na tom začátku, nemůžeme se vrátit na ten začátek, no tak věřte mi, že můžete změnit konec. Jsou tam ještě dvě etapy, které jsou pro veřejnost otevřené. A může se začít na investici $50, což je asi 1250 korun. Můžete si zvolit nastavit nějaký splátkový kalendář nebo libovolný plán. No a
Už v dnešní době je nás něco přes milion investorů a jsme ve 200 zemích světa. V roce 2018 dostalo 5 000 investorů už možnost desetinásobné zhodnocení za určitých podmínek od společnosti. To znamená, jejich vklady se nějak zhodnotily desetinásobně. My máme při tom vstupu na ten veřejný trh, tak máme možnost dividend, které jsou určitým profitem vlastně pro nás, pro akcionáře. Dividendy nebo respektive akcie můžou být tou dědičností do budoucna pro vaše potomky, vnuky, děti a další. No ale samozřejmě pak se může využít i ten prodej akcí mezi fondama, mezi bankama. Můžeme si nějakým způsobem přilepšit v tom, že určitý počet už řeknu reálných akcí, které budou, tak si my můžeme nějak zhodnotit ten svůj vklad. Jaká je forma legalizace investování do projektu? Máme na výběr, máme dvě možnosti. Buď přes konvertibilní smlouvu, takzvaná půjčka o dohodě, tak my můžeme vložit nějaký hotovostní úvěr a společnost nám za 3 roky vrátí investici se 4% zhodnocením. A nebo podepíšeme konvertibilní smlouvu, kde se stáváme okamžitým vlastníkem podílů této společnosti a vlastně budeme participovat prostřednictvím dividend a akcií na této technologii i v budoucnu. Tady jsem se už zmínil o tom Transnetu. No, jedna z velkých událostí je, že náš generální ředitel vlastně naší obchodní společnosti, pan Kudryashev, tak se setkal s Brianem Tracym. Brian Tracy je mezi 20 top investičních mentorů, které hlásají vlastně úspěchy velmi úspěšných lidí a celoživotních příběhů a on vlastně tyto myšlenky hlásá a vlastně otevírá lidem tu pandořinu skřínku mezi, já bych to nazval tak jako mezi vesmírem a člověkem. Protože mezi tím vesmírem a člověkem jako takovým je hlava. A v té hlavě jsou myšlenky. A právě pan Brian Tracy hlásí už, myslím si, že téměř 50 let, tak hlásí myšlenku Napoleona Hilla, který napsal velmi úspěšnou knihu a je to bestseller vlastně celosvětový, Myšlením k bohatství. A tento pán, Brian Tracy, se seznámil i s naší technologií prostřednictvím našeho generálního ředitele, pana Kudryasheva. Jednou v té historii, v nedávné historii nebo ve velmi blízké historii bylo vysloveno, že naše společnost budou jak 3 společnosti dohromady. Amazon, Google a Microsoft. A teď si vemte, tady to asi není vidět, ale alespoň třeba pro vás takový impuls. Najděte si tyto společnosti a vemte si, jaké v dnešní době oni mají mění a jaké mají tržby. Jsou to vlastně nejpřednější firmy, které zaujímají světový trh. Microsoft, Apple a Google. A naše společnost, která má teď v tuto chvíli ohodnocené duševní vlastnictví a zároveň je ohodnocené
i ta dopravně infrastrukturní doprava, celá, která řeší to kompletní dopravu, tak je ohodnocena, byla na začátku ohodnocena na 400 miliard dolarů. A teď si vemte, že Microsoft má 900 miliard dolarů jenom, řeknu, v tržbách za celý rok. Myslím si, že tady ta kolonka to splňuje. A já si ani nedovedu představit, jak se toto číslo vlastně zvětší. Ono už je větší, protože tato částka, tato suma byla zalistována v roce 2013, aby jsme vlastně v roce 2014 mohli jít s tím lidovým investováním mezi lidi, to znamená tím crowdfundingem, a vlastně rozmělnit těchto 400 miliard podílů mezi lidi. To všechno má určité nějaké postupy. Už se chýlím nakonec této, řeknu, základní technické prezentace. Já jsem byl na začátku, kde jsem měl před sebou papír. A proč já jsem investoval? Protože jsem podpořil myšlenku generálního konstruktéra. No a ze slov generálního konstruktéra, pana Janického, nejsem pán Bůh. Nemám křišťárovou kouli, ale jsem inženýr a na mě závisí, co dělám a jak to předávám v určité kvalitě a i samozřejmě i v ten správný čas. Na tomto základu já jsem se rozhodl stát za tímto člověkem. A stojí za tím člověkem i tato skupina, i tato grupa českých investorů, kteří se připojili v různém časovém horizontu. A jak vidíte, je tady i vietnamská komunita, která žije tady v České republice v Praze. A podporují také, vlastně od určitého termínu, podporují tuto strunovou kolejovou dopravu. A to je právě záběr, kdy my jsme přijeli na ten Ecofest 17. srpna 2019. Kde jsme opět byli součástí toho festu a mohli jsme se těmito dopravními transporty. A věřte mi, že i toto jsme viděli na vlastní oči, že na té pružné dopravě jsou dva vozy za sebou. A teď ještě další taková věc, která vlastně toto jako vizuali, nebo představuje to, že bylo hlášeno, že ten jeden unikár má nějakou zvláštní poruchu. No tak zepředu nebo zezadu k němu přijede druhý unikár, který se napojí přes určitý teleskopický systém, tak jako zacvakne se jako na, řeknu, tažné zařízení ocelové koule u auta, ale tady ta koule je rovná, není svislá, vodorovná, tak se na ní nacucne, zaaretuje se a odveze ten porouchaný unikár do určité stanice, depa, výhybky, aby mohlo dojít k nějaké opravě. Tady vidíte sami ten Univind dvoumístnej a teď třeba abych vám to nějak tak jako alespoň vysvětlil. Tady nahoře na té struně, na té ocelové kolejnici, kulaté ocelové kolejnici, tak tady jsou uvnitř ten poháněcí systém, to znamená to elektrokolo s tou brzdou, s tím ocelovým nějakým ocelovým kolem, které se pohybuje na té struně. A tenhle ten systém je tady uvnitř toho unikáru. Úplně ten samý systém. Ta variabilita těch systémů,
který generální konstruktér vymyslel a skonstruoval, je prostě nadčasová. Je to úžasná. Úžasná technologie. No a chtěli byste se eventuálně jako jo podívat dovnitř třeba toho ekotechnoparku? Tak prosím, tady vám odjedu touto střelkou a můžete si na tomto QR kódu si můžete ho oskenovat a propojit se vlastně ve virtuální realitě s tím naším ekotechnoparkem. Takže to byl závěr, řeknu mé technické prezentace a teď bych vám ukázal tu ekonomickou část, tu investiční část, ta je velmi krátká, protože řeknu, to propojení s tou naší technologií je velmi jednoduché a je to jenom o tom, že na to propojení a pozvání do toho projektu potřebujeme mailovou adresu, telefonní číslo a občanský průkaz. Proč občanský průkaz, který předkládáte tak či onak kdekoliv v bance? Protože ta naše společnost je investiční. Ona je takzvaně možná i bankovní. Že tam máme to bankovnictví uvnitř toho, když přijmete to pozvání do té naší společnosti, tak to, že se v podstatě tím občanským průkazem identifikujete, že vy jste tím občanem a jste spoluvlastníkem těchto podílů této společnosti. A aby věděli, kdo je ta fyzická osoba, kde bydlí ta fyzická osoba, až budou plynout ty dividendy nebo budete si chtít prodat ty akcie, tak je to samozřejmě na vás. Máme zde velké prémiové investiční nabídky. A věřte mi, že i tyto sumy jsem viděl na vlastní oči, že plynou už teď do naší investiční společnosti, která podporuje právě tu výrobu té technologie. Takže tady máte ty české koruny, které můžete vložit do naší společnosti, ale máte, že získáváte vlastně za tyto české peníze, získáváte 1 250 000 podílů. A to je, prosím vás, teď v tuto dobu 50násobná sleva oproti tomu, než to dojde do nominální hodnoty 1 dolaru. Tak to máme psáno právě v těch konvertabilních smlouvách, že my jsme nositeli a spoluvlastníky podílů, které mají nominální hodnotu 1 dolar. Takže si vemte, že vy za 500 000 korun, já to tady vám spočítám na kalkulačce, aby to bylo jasné a zřetelné, že za tyto české koruny získáte 1¼ milionu podílů krát 23 je dnešní plus minus dnešní kurz dolaru. Tak když dám rovná se a dal bych vám to takhle, jestli to, to asi není vidět, no není, ale mám tady částku, kterou teď v tuto chvíli čtu, je to 28 milionů korun. To znamená, vstup a vklad je za těchto podmínek a získáváte množství podílů v tomto množství, ale s hodnotou nominálního kurzu 1 dolaru a to je v přepočtu 28 milionů korun a to je
jenom nominální hodnota. To jsou opravdu prémiové velké investiční balíky. Jinak máme investiční balíky na splátky. Máte tady na splátky, můžete si zvolit splátkový kalendář 10 měsíců. Prosím vás pěkně, je to fixní. Je to fixní, takže nelze něco někam odkládat. To znamená velmi pečlivě zvážit, jakou částku byste si měli, a to každopádně měli vždycky z každého platu dát 10% bokem na jakoukoliv investici, aniž kdyby to nebyla tato investice, ale v základu to, co právě Brian Tracy učí, odkládat si z každé výplaty 10% na jakoukoliv investici. Takže tady je ta možnost odložení 10% vaší měsíční výplaty do této technologie. A můžete si zvolit těch 10 měsíců. Tady máte částku 115 000 korun, ale získáváte 190 000 podílů v této hodnotě a sami si propočítejte, kolik to je k tom jednom dolaru. Jinak tady to je 38-násobná sleva oproti tomu, až to bude 1:1. Pak zde máme i ty startovací balíčky, seniorský balíčky, stabilní balíček. Já bych řekl, že tohle to je taková jakoby průměrná teplota, průměrná výplata, běžné rodiny, tak jako běžné rodiny, to znamená odložit si 2300 korun na 10 měsíců, tady 9 měsíců, protože ve chvíli, kdy zvolíte, to by vám vysvětlil kdokoliv, kdo bude aktivní, já vám nebudu plést hlavu teď v tuto chvíli, prostě rozděl, dát si 2300 korun na 9 měsíců, ale vy získáte 32 tisíc podílů. Ale to je 32 tisíc dolarů. To znamená, za české koruny 23 tisíc korun získáte, a já mám takový dojem, že to je 10, 20, 30, 3 miliony. Je šance a možnost zvážit se s tou naší, touto technologií propojit za těchto podmínek a už za, řeknu, výsledků, které máme. Máme i dětský program, máme i studentský program. Každý se může propojit s tou naší. Já říkám, my říkáme, a to je skutečná pravda, že ten, kdo získá rodný list, tak se může zvolit, může si zvolit bez rozdílu na to, jestli se narodil, jestli má půl roku, tak si může vzít studenta, anebo jestli student si může vzít dítě. Ale samozřejmě platí to všechno do 18. roku té dané osoby. Ale tady vidíte vlastně, co získá. Teď si vemte 1300 korun na 9 měsíců si rozdělit a zabezpečit své vnuky, potomky a děti, kde získá 19 000 podílů, které jsou v přepočtu 500 000 korun. Vyplatí se to? Pak tady máme Inotrans. Ten má velmi zvláštní podmínky získání těchto podílů. Ty bych taky samozřejmě vysvětlil při pozvání. To je už na propojení s novým klientem. Dát mu a určit mu ty různé podmínky, které jsou ty možnosti.
těch nabídek, které naše společnost má. A věřte mi, že každý se dá uspokojit. Každý se dá uspokojit. I ten, který by opravdu si jenom odložil jednorázovou nějakou investici v hodnotě 1300 korun. Ať za 1300 korun existuje balíček, který má 900 podílů. Tímto já jsem skončil i tu investiční část. Já bych vám chtěl poděkovat touto cestou a pokud máte otázky a jste ještě připojení, ano, je to dlouhé, je toho moc. Těch informací jsou opravdu velké množství a věřte mi, že informace s těmi emocemi, které tam jsou a existují, tak se to tak nějak jako prodlouží, ten webinář. Ale zas ti lidé, kteří si to poslouchají z toho záznamu, tak si to můžou dát třeba na seriál. Na dva, na tři seriály v nočních hodinách. Pokud máte, prosím, nějakou otázku, tak mi ji tam napište. A já se vám ji teď zodpovím, pokud ji tam máte. Nahrávání zatím je stále online, takže pokud bude ta otázka, bude to i v archivu, v záznamu, ve vysílání. A pokud tedy žádná otázka není, takže bych vám chtěl popřát touto cestou příjemný zbytek večera. Já věřím, že se zítra můj webinář objeví na sociální síti YouTube kanálu a budete ho eventuálně moci distribuovat i dál, pokud samozřejmě zvážíte, že tato informace a tento webinář vám dává smysl a dává vám ty správné informace, tak budu rád, když se pošle dál. A sám samozřejmě jsem i připraven na zpětnou odezvu, na tu sebereflexi pro mou osobu, protože samozřejmě pokud mi nikdo nedokáže říct, že ano, nějaké chyby tam byly, piloval bych asi toto a toto, tak bez toho se moje osoba dál nedokáže posunout. Já dělám, jak nejlépe umím, jak nejlépe dokážu přednášet, jak dokážu nejlépe se vyjadřovat a samozřejmě i s těmi informacemi, které máme, tak určitě chci je dávat takové, jaké jsou, aby byly správné a jsme stále ještě v té startupové fázi a věřte mi, že to je ta nejobtížnější oblast toho, kde my jsme v tom budování a kdy jsme ještě před tím světlem na konci tunelu, kdy vlastně vyjedeme z toho tunelu a dostaneme se na ten veřejný trh. Tak tímto samozřejmě bych vás chtěli požádat, poprosit na tu zpětnou vazbu, na mou osobu, na mé informace, na moji vizáž. Samozřejmě to, co tady za mnou je, že Skyway Capital ještě existuje, ale bude se rebrandingovat, tak místo toho tam bude to Skyward Community. Takže prosím, určitě jsem připraven na jakoukoliv konzultaci, na jakoukoliv komunikaci, spolupráci. Takže děkuji, Jiří, díky moc. A teda, takže já bych tímto vypínal vysílání. Přeju vám tedy krásný, pěkný večer a mějte se když tak na dalším webináři.